Tohle to je vlastně v tuhle chvíli váš společný egodiagram se Šárkou. A já když popíšu, co tam vidím, tak vidím, že ty jsi člověk, který hodně dá na svůj rozum, hodně věci analyzuje, máš rád fakta, a trošku podceňuješ to, co slyšíš a malinko podceňuješ to, co vidíš. Ale vím, že na tom pracuješ. Ano. Tak a v tuhle chvíli zkus nám popsat Šárku. Jak se vlastně, co má ráda, jak se chová a jak se vzájemně jakoby vyvažujete, z čeho ty si na ní ceníš, co ona přináší do toho vašeho vztahu a čím tě vyvažuje. A Šárka je pro mě úžasná, hlavně v tom, že ona dokáže si cokoliv představit a není to pro ní problém. To je de facto ta vizuální část její, kde ona je velký vizionář, proto taky dnes je majitelkou nádherného jogového studia Jogovna, kde prostě realizovala ty svoje sny, které si předtím vizualizovala. Takže ona mě vyvažuje v tom, že jak jsem silný v té rozumové části a v té kontrole, tak ona naopak dokáže jako s lehkostí a uvolněností nečinit z něčeho zásadní problém a já to pak odpracuju. Tak to má ideálního partnera. Takže mě tam samozřejmě baví na tom to, že ono to do určité míry sedí i s těma charakteristikama sangvinika, melancholika, to znamená, že ona je takový ten živel. Ona je ta uvolněná, ta, která dokáže prostě... Ta vzdušná. Tam, prosím? Ta vzdušná, tady by vlastně vpravo nahoře, tam, kde ona je nejvíc, tak tam by měl být vzduch. Ano. Jako element. Ona mě vlastně posouvá do těch výšin, ona mě vlastně jakoby nadlehčuje tu moji tíhu, kterou zase já někdy cítím a která mě vlastně táhne trošku dolů, což je ta moje kontrola, ten řád. Takže aby mě to úplně vlastně nedrtilo, tak ona mi dokáže tam přinést tu lehkost. Lehkost a radost bych čekal, že do toho vnáší. Lehkost a radost. Tam je zajímavý, když se podíváme na tu osu zájem versus kontrola, tak tohleto celý je vlastně osa pozornosti, takže já tady z toho bych dokázal vyčíst to, že určitě bude mít ráda přijímat tvou pozornost, že pozornost je pro ní důležitá, když aby si jí věnoval tu pozornost. A zároveň v tom tvým případě, když se vlastně podíváme na tu osu pozornosti, tak vpravo nahoře zájem je vlastně pozitivní pozornost. Když se o někoho zajímáme, tak mu projevujeme pozitivní pozornost. Zatímco pokud někoho kontrolujeme, tak mu vlastně projevujeme nedůvěru a dáváme mu jako negativní pozornost. Věnujeme mu negativní pozornost. To, k čemu ten vztah ke kontrole vede, je to, že pro lidi, kteří mají v rámci toho svého nastavení hodnotového pozitivní vztah ke kontrole, tak jim to dává výhodu v tom, že snadno nacházejí vlastně, v čem je problém. Dokážou snadno odhalit to, co nefunguje, protože se snadno zaměřují na to negativní a dokážou to odlišit od toho pozitivního. Takže to ti právě dává tu tvou analytickou, ty tvý analytické schopnosti, že dokážeš zjistit, proč něco není tak, jak by mělo být. Ano. A já bych tomu řekl, že například samozřejmě jsem si prošel i nějakými minulými vztahy, kde de facto to bylo ještě v době, kdy jsem, než jsem přišel do Prahy a na kliniku a začal se vlastně do hloubky zabývat těmito věcmi, tak ty vztahy takové dva větší ztroskotaly a de facto mě, jako většině lidí, kteří žijí v nevědomí a nepochopení a neporozumění sami sebe, tak de facto jsem netušil, jak je to možné. A ty si popsal, proč to tak bylo, protože to moje nevědomí toho, že jsem takhle silně v té kontrole, de facto ty vztahy a nakonec vedli k tomu ochabnutí až vlastně k rozpadu.
A tam, když se podíváme na ten egodiagram jako na celek, tak důležitý je vlastně, aby ten pár se díval na sebe a na svůj vztah jako právě na celek. Aby se nekoukali na tu svoji část, ale dokázali se ztotožnit s tím, co mají společného, to znamená s tím průnikem. Tady v rámci toho obrázku je důležité si představit kolem toho středu takové jako kolečko, které by vyznačovalo tam, kde vy máte ten průnik v tom jednom bodu, tak vlastně tady okolo by takhle byl jako celý kroužek. Protože v tom testu je možné dosáhnout hodnoty buď 24 nebo 26, která vlastně představuje v tom výsledku střed. A když se podíváme na celý ten egodiagram a na všechny ty hodnoty, které jsou po obvodu, tak všech těch 8 hodnot je stejně důležitých. Žádná z těch hodnot není více nebo méně důležitá než nějaká jiná. Žádná z těch hodnot není pozitivní nebo negativní. Tu polaritu jim dává náš vztah k těm hodnotám. To znamená, my rozhodujeme o tom, jestli vnímáme tu hodnotu jako pozitivní, jako negativní, ale ta samotná hodnota pozitivní nebo negativní není. Jo, nedá se říct, že síla je lepší než důvěra, nebo důvěra lepší než síla. Prostě každá z těch 8 hodnot je důležitá pro dosažení souladu a vlastně dosažení rovnováhy. Jakmile by tam nějaká z nich chyběla, tak by to znamenalo, že by ten egodiagram byl někam vychýlený. Mm-hmm. A to, co tam je podstatné si uvědomit, je, že právě ten vztah k těm hodnotám říká, o co se to naše podvědomí opírá. A vlastně, když byste si představili, že tady ty jednotlivé kosodélníky jsou vlastně taková jako okna, tak ten útvar potom slouží jako naše okno do reality a vidíte, že každý v tom páru koukáme jakoby jiným oknem. A v okamžiku, kdy ty okna jsou navíc od sebe jako hodně vzdálená, vy to tady máte ideální, že ten průnik máte právě v tom středu a to mi vyšlo v tom výzkumu těch harmonických vztahů právě jako jeden z těch klíčů, že je důležitý mít průnik těch egodiagramů blízko středu a vy jste opravdu úplně nádherný příklad toho, jak hezky to může i vypadat, tak to je vlastně jakoby ta podstata dokázat, není důležité, jak veliký ten průnik těch egodiagramů je, ale kde se nachází. A když se nachází blízko středu, tak je to předpoklad pro to, aby ten vztah byl skutečně harmonickým. Mm-hmm.